Jedno je jisté, předvolební kampaň rozhádá společnost a zhorší společenskou krizi v Česku. Pokud se do toho na podzim přidá i další koronavirová krize, máme problém. Politici všech stran by se proto mohli shodnout alespoň na jedné věci. Do svých volebních programů zapracují systém protikrizové ochrany, plán na lepší zvládání krizí vytvořeného experty a zaváží se, že při řízení krizí se budou maximálně spoléhat na odborníky.